Já jsem zápasem spokojen, protože my jsme měli včera, i když to tak nevypadá, těžký zápas v Kadani, přejížděli jsme, byli jsme vlastně tady celý den. Bylo vidět potom, že už nám asi ke konci dochází síly, ale i přesto musím teda kluky, musím jim poděkovat, že to nezabalili a že bojovali až do konce proti takovému soupeři, jako teď Kladno momentálně je, v jaké formě a s jakýma hráčema, takže za mě spokojenost, škoda, že jsme nevyužili přeslovku nebo dokonce 2-5-3, tam bohužel, pokud to neproměníme, tak asi těžko tady můžeme s těma soupeřema vyhrávat. Tak jsem spokojený s třema bodama, bylo to rovné utkání. Friede hrál výborně a tady v tom souhlasím, že to 5-3, jak tam měli tu minutu, nebo 2 minuty dokonce, bylo rozdělené jenom 8 vteřinama do té třetí třetiny, tak to rozhodlo, kdyby tam dali gol, tak uví, jak by ten zápas vypadal. Takže my jsme to ubojovali, nebyla to žádná velká krása, ale bylo to vybojované vítězství z naší strany.